No počkej, ona už všechno vytekla, tam žádná není mlša, co děláte legraci, tomhle se nebudu koupat. Já myslím, že jsi schválně řekl, že chceš takhle málo vody, aby se to jako porazilo. Tak jsme se krásně vycachtali. Všichni, pojďte sem. Rozdělíme si práci. To je ta jeho výchova, to je profesionální. Vido! Své děti bych chtěla vychovovat podobně. Tak jo, ještě jednu vrazit. My žádný plení nemáme. Uděláme exkurzi. No jedním slovem. Já si myslím, že takový místo tak nenajdeme. Aby jsme vystoupili z domu, čili z auta a hned na zápraží jsme měli takovou čistou pramenitou vodu. A ještě na to, aby jsme měli nad sebou takový krásný dálniční most. This is my freedom. This is my voice. My piece of freedom. My blind eyed choice. Šlo o to posunout hranice možného, posunout hranice toho, co se nám nelíbilo a zjistit, jestli je to možné jít dál. Let me go, let me go.